Peace up, A-Town down. Čus, jste tam? Jsem právě nevěděl, jestli jste přišli na trénink nebo ne. Dneska to budeme nahrávat trošku takovou jinou formou, protože můj kameraman nepřišel a stejně dneska jdeme nohy. A to ani nikoho moc nezajímá, jak jsem viděl. Nohy mají nejmenší sledovanost, protože všichni trénují jenom ruce, prsa a tak. Takže dneska půjdeme nohy, takže vám z toho udělám takový sestřih a trochu vám do toho budu kecat, protože když do toho nemluvím, tak zase někdo nadává, že do toho nemluvím. Někomu to samozřejmě zase nebude líbit. Tento trénink udělám takovýhle, další zase nějakou změnu, ať prostě se nenudíte, ať máte pořád na co koukat nebo nekoukat, nebo nadávat, nebo ať se vám to líbí. Tak jo, já se půjdu rozcvičit a pustíme se do toho, jo? Tak jo, čus! Takže vás ještě jednou všechny zdravím. Doufám, že se máte skvěle. Já se mám ještě taky skvěle. Teď, když už se na to dívám, jak jsme dneska cvičili. To byla ještě první série, taková zahřívací, ta se ještě nepočítá. Dneska jsme se rozhodli s Filipem, že pojedeme dřepy v multipresu. To je takové lehčí, než na volno. My bikináři přece ty nohy tak moc necvičíme, tak jsme říkali, že se moc nestresujeme. A začali jsme prostě přijevat po 15. Vy si dejte váhu, jakou chcete. Jestli máte rádi dřepy v multipresu, jestli nemůžete jezdit na volno. Já tímto způsobem dřepy, když jezdím, mám nejraději vlastně od nejnižší váhy až po tu jakoby pro mě tak nejvyšší, co bych zvedl. Tak když se zahřívám takovýmto způsobem, tak je to pro mě úplně nejlepší. Samozřejmě předtím si dejte nějaké kolo, aspoň tak 5 minut, jo, nějaké dřepy úplně na prázdno. Já jsem vás tím dneska nechtěl zdržovat, protože dneska vlastně ten můj kamarád, co nás vždycky natáčí, nemohl přijít. Tak jsme to museli s Filipem tak nějak zvládnout sami. Tady to ještě pořád šlo, ještě 4 kotouče na každé straně, to ještě jsem se tak v duchu usmíl a měl jsem strach, co přijde potom. Už jsem se docela začal již plebit, chtěl jsem se usmívat, ale moc mi to nešlo, jsem se usmíval tak vevnitř, ono to nešlo moc vidět. Jo, takže u tréninku noh nezapomeňte se pořádně zahřát, ať vás nic nebolí, hlavně kolena, že? Hlavně ti starší, ti mladí to ještě nějak přežijou. Tam tady vidíte, že jsme měli nějaký i obecenstvo, už se dívali, jestli to dřepneme nebo ne. Tak no, dřepovat je dobré, dolů to je vždycky samo a nahoru to musíte nějak vytlačit, no. A tak jak víte všichni, když to jde silou, tak to je větší silou. Tady už mi do smíchu vůbec nebylo. Ale snažil jsem se, tak snaha byla, že? Snažili jsme se po 6 opakování všechno, 6 až 8, zpočátku to bylo 8, pak už bylo 6. A myslím, že při té poslední jsem měl jenom 3 opakování a byl jsem rád, že jsem rád u prvního cviku. Pak jsem říkal, už jdeme domů, ještě jsem říkal, no ještě dáme aspoň něco trošku, ať se neřekne, tak jsme ještě trošku cvičili. No, tady to ještě šlo, sice jsem tlačil, ježišmarja, ale cítil jsem se super, nic mě nebolelo. Vidíte, pásek, obvázy, jsem se cítil jak velký chlap, že dřepuju. Ten mi tam trošku pomáhal, bez něho bych si na to netroufl. Ten jazyk jsem nevypolezal a samozřejmě na vás, že je to jasné. Víte, že jsem vychovaný, že bych si to nikdy nedovolil. No, další kotouč, to byl konečně poslední, ještě že ty tyčky nebyly další, nebo by mě asi klekla pepka. Tak, teď už byla chvíle na 5, teď bylo to du. No, ježiš. Já mám dobrý pocit, že tak na to dívám, na ten trénink, už to mám za sebou, teď už se ani nepotím. Tak, a teď tlačíme všichni, jo, já jsem říkal, no ty blá. Jsem si říkal, představit, jak dřepují prostě nějací velcí chlapi, kulturisti, když mají 300 na zádech, to musí vyvrdit, že to byli mazec teda. Hop. No a ještě jeden, pojď, dolů a nahoru, šup. A hop, no, je to za náma, taneček, že to už je zvládnuté. Já jsem pákoř, no tak co mám dělat, 3 opakování, to jsem se moc ani nezadýchal a jdeme dál. Další cvik, co pojedeme, je takový leg press, můžete jezdit třeba po dřepech, můžete jít leg press, tady ten takový rovnoběžný. Takový zvláštní cvik, vlastně tady není ani tak těžké zvednout tu váhu, jako vlastně udržet ty nohy jakoby stejně, protože každá noha jede zvlášť, není to tam napevno, takže můžete cvičit i jednou nohou zvlášť, i oběma, tady to je strašně super stroj, strašně pěkně to zabírá na celé předky, zadky a zadek. Takže samozřejmě zase jsme přidávali kotouče, zase jsme jezdili 8 opakování, jo,
Možná, že toto video bude úplně stát za nic, ale tak aspoň něco než nic, že? Někomu to něco dá, někomu ne, někdo bude nadávat, někdo se nás zasměje, tak co? Tady to ještě pořád šlo, sice už jsem si říkal, ty blaho. No, hop! Nešklep se mi tam u toho, kurde. No. Tohle je fakt perfektní cvik, já sice vím, že ve fitkách moc není, ale na tady tomhle stroji se strašně super cvičí. Jak jsem říkal, můžete jít leg press, normální, nebo můžete jít jakýkoliv jiný cvik, zase tanečky, no na blbosti to mě užije, že? Tak víte, jak teď děláme to pro radost, přece se nebudeme stresovat. A hop! No. Jinak nohy jsou, já jsem nikdy moc tak jakoby úplně nohy nejezdil, jak jsem vám říkal, nebo možná někdo ví. Mě naučil Slávek dřít nohy a zjistil jsem na to, že nohy jezdit je úplně nejlepší věc, protože vlastně u nich spalíte nejvíce kalorií, takže když někdo prostě hubne, tak je to úplně mega, jo, prostě když se chcete dostat do formy, je to daleko lepší, než jezdit tam třeba ruce, biceps, triceps, tam těch kalorií moc nespalíte, takže nohy prostě jsou pro mě úplně nejlepší, nejvíc mě baví, možná, že je fláka, možná, že ne, ale snažím se jezdit poctivě, no, akorát, že mi nějak nerostou, asi bych je měl jezdit víc poctivě. A to už by pak asi nebyla taká sranda, tak víte jak to je, nikdo není dokonalý, že? Hop! A sklavím se u toho, co? Ja! Tak to bylo těžké, na mě teda. Proč si dávám vždycky ruce z druhé strany a ne na stehna? Protože vlastně mám taky jakoby ten top, kde jedu, tak vlastně cítím jakoby až dokde, do jaké hloubky mám dojet. Tam to cítím, pak to vlastně jde zase nahoru. Takže, už myslím, byla poslední série. To už jsem se v duchu modlil. Jsem si říkal, no ty byla, doufám, že to dám. To byl můj rekord. I dneska. I na tady tomhle leg pressu, i na dřepech. Takže. Teď jsem si musel pomáhat vší silou. Rukama, nohama. A hop. Byla vlastně poslední série, tady jsem si můžu dělat tak jenom 3 nebo 4 opakování. To bylo fakt strašně těžké, už jsem byl unavený. Já se někdy unavím, že? No, byste se divili, já jsem měl dneska akorát, co jsem měl na zasacharidy? 30. Dneska jsem měl 50 gramů vloček před tréninkem, to bylo všechno a ráno jsem měl 45 minut kardio, docela hustě. Tady poslední cviky, co jsme jeli dneska na předky stehen, bylo předkopávání s výpadama. To vám za chvilku ukážu, ty výpady. To jezdíte tak trošku takým jiným stylem, když jedete. Dělejte delší krok, ať natahujete stehna, pokračujem. A nezvedejte se úplně nahoru, tak jak vždycky, ale snažte se být trošku v nižší poloze. Jo? Zvednete se úplně ne nahoru, tady to ještě moc není vidět. Jako byste jeli pořád v polodřepu, vidíte to teďkom? Jako byste šli v kačence, takhle. Chodíte, jak ti, co byli na vojně, to znají, když chodili v kačenky, tak to je něco podobného. Zdráte se jenom trošku, aby tam bylo pořád napětí v těch svalech a pěkně ty stehna natahujete. No tady jsem na vás musel čekat, když vidíte hodinky, nechtěli se přijít na další sérii. Samozřejmě, teď už nohy byly unavené, ale už to bylo v klidu. Vydržíme, že jsme přišli cvičit. Plakat se můžeme doma u televize. Takže jsem si říkal, no fajně, hop. No, zase kačenky, výpady, bez jednoruček, jednoručky byly dole. Je to byl jen takový cvik na protažení těch stehen a na dopumpování. Tak já mám malé nohy, tak já mám hned napumpované. Když má někdo velké, tak musí toho jezdit hodně, než se mu to celé napumpuje. No. Tak chvilku je konec, jdeme na poslední sérii. Jsem dělal blbosti, že? Tak víte, ještě byla energie. Ještě jsem dal můj taneček. No a hop, a jde se na to. A zase 10 opakování. Nahoru zatínejte až dolů pěkně. Vychutnejte si ty nohy. Už to je za náma. A teď vlastně budete mít od noh celý týden pokoj a zase příští týden pojedeme nohy. Nevím, jestli všichni, někdo možná ještě tento týden si jednou dá, já už tento týden určitě nepojedu. Mějte se hezky, snad se vám tohle video líbilo, jestli ne, tak se omlouvám, a jestli jo, tak super.
Takže dnešní trénink za náma. Nevím, jestli vám video moc líbilo nebo ne, to ještě nevím ani já, jak vypadá. Takže snad to nastříhám dobře, snad vám to dobře popíšu, snad si z toho něco vemete, buď jak by se to mohli dělat, nebo jak by se to radši neměli dělat. Užijte si skvělý víkend, doufám, že se uvidíme v pondělí, jestli přijete na trénink. Já půjdu na tréninky v sobotu, ale to se asi neuvidíme. Tak jo, mějte se hezky, ať vám ta svalová hmota roste, ať se krásně palí tuky a dávejte na sebe pozor. Čus! Go, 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 go